Takže, dobrý den lidi, dnes vám chci ukázat tady tohle, stickers, tak. No a ještě máme takhle, to úplně nemusíte vidět. Ne, jako... Hlava. Dejte odběr. Jako jo, je to dobrý. What the hell? OK. Smrska. Tak to je třeba mega dobré. Jakoby... jsem viděla Stitche. Na Netflixu, myslím. Nebo kde se, nevím. Je to super nádherné samolepky. A jako aj celkem hodně. Teď nevím, kde jsme to koupili, ale jako... Tady se mi něco zachytilo. Čekat. Dobrý. Ups. Takže už to mám teda tady zpět. Pardon. Doufám, že to je pěkný. Ten nový mikrofonek doufám, že funguje. A jako myslím si, že dobrý, jako hezký samolepky a ještě vám pak něco ukážu. Tady takhle. Stitch. Wow. Cosmic Attitude. Nevím, co to znamená. Extrovert. A to je všechno, takže počkat, já se zajdu ještě pro něco si ještě zajdu. Takže přinesla jsem si svůj kartáček od Philips Sonicare. No a jdeme si udělat jo. Tohleto už tam nechce, jak jsem to měla pomalované. To už tam nechce. Takže proto jsem si vzala tohle, což je dezinfekce. A jelikož tohleto je to tam napsané prostě je to napsané těma s nesmazatelnýma fixama na bázi vlastně alkoholu, myslím. No a proto to tady máme a jdeme to umýt. Jo. Takže bude nám stačit tady kousek toaleťáku a tady tohle. Jako první WTF? Víte, že už se tam vycáklo. Dobře, prostě to musíme nakydat. Nevím, to stačí asi. A nezapomenu zavřít. A teď musíme to voní. Kéž by, že by se to cítili. A teď tím musíme nějak utřít. A potřebuju... jo, už něco udělala. Počkat. No, prostě to nějak musíme umít. Prostě to tím nějak musíme utřít, umít, nevím. Jo, už to docela funguje. Ještě to hezky utřám. Hej, kámo, tady byla mužka. Návštěvu. Docela to jde. Jo, jde to. Čekat. Jo, už to bude. Ještě tady to musíme utřít. Sorry, to by šlo strašně dlouho. Jenom jenom jednou rukou. Ať poslouchejte, jo? ASMR.
Doufám, že jste něco slyšela. Takže. Teď ještě jednou, jo, ASMR. Doufám, že to slyšíte. Ještě jednou. Slyšíte něco, co kryš? No nevím, takže to můžeme vyhodit. Teď se hezky přesunu. A je to celé očistěné. Jo, kartáče, to je všechno v poho. Tady tuhle tu horní tak tu prosím nečistit. Protože fakt nechcete mít v pusy hořkou pak, když si budete čistit zuby. A není to prostě moc jako dobrý. Každopádně tady na mě kouká moje panda, která má v sobě pavouka. To je dost dobrý, že? Jakoby je to dost dobrý, no. Někdo tam vždycky zalezlý. Což mě pěkně, to mě pěkně štve. Jo. No a teď jsem chtěla, protože celá rodina má stejný tento kartáček, takže jsem si chtěla vybrat, jakou si tam dám sama. Asi tuhle, protože to je nejlepší. Takže já jezdím na skateu, jezdit to je silné slovo, no. Ono, jakoby se spíš učím jezdit na skateu. Jakoby chtěla by jsem umět ty tričky, ale prostě se na ně strašně bojím jezdit. Moje kamarádka to jako umí na tom jezdit, ale já ne. Já si maximálně na to vždycky sednu a my máme prostě před barákem takový kopeček dolů, tak prostě tam to sjedu a kámo, prostě úplně. A jak jsem zjistila, že z druhé strany byly obří pavouce, tak už na to nechci jít, ale ne. Jako zabila jsem je v pohodě, jako oni to byly, nebo zabila, ne, spíš jsem je vypustila zpátky do garáže. Protože ono to tak trošku, jakože se strašně bojím pavouku. A já se ozvu až za chvilku, až tohle to bude hotové. Až to prostě s tama oddělám, no. No hurá, kámo, už to mám. Takže už to mám. A myslím si, že to můžeme třeba nalepit takhle sem. Ne. Tak myslím si, že jako to je mega pěkný. Ještě něco z druhé strany nebo někde. Tak třeba by jsem tam mohla dát. Tak tohle je třeba mega pěkný, ale ono teďka zrovna na zimu se to úplně nehodí. Není tam třeba něco vánočního nebo podzimní spíš. Jakoby ono spíš ten styl, že jo, jako na pláži, no, jo. Je to prostě o létu, kámo, jako tady. Ježišmarja, tak to jsem třeba nesnědla. Tolik zmrzlé netočilo. Tomu to se podělal, ne, kámo? Ne, Vacai mode? WTF? To nevím, co znamená. Neumím totiž vůbec anglicky. Ne, jako umím něco, ale něco nejenom. Jakoby tohle ne. Tak třeba tohle, že má sluchátka, ne? To je pěkně. To jsme mohli dát jako z druhé strany, ale jakoby z druhé strany nevím, kdo by se na to díval, ale můžu to tam dát. Jo, ono je docela malý, tak to tam můžeme dát. Tak já to zase stopnu.
No víte co, můžu si myslím povídat s váma. Takže, jak jsem říkala v jednom videu, nebo spíš psala, za 50 odběratelů bude můj první stream. A možná za 50 odběratelů, ano, až za 50, protože třeba když máš 15, 20 odběratelů, tak to nejde. To můžeš až, myslím si, že od 50, takže to je very good, no. A prostě tak, no. To máš prostě od 50 až, no a říkala jsem, že budu prostě streamovat možná teda a že budu asi streamovat hru. Jo, hru. Si Minecraft si zahrám, nebo prostě úplně random hry. Které mě napíšete do komentářů hnedka ze začátku streamu. Do prči, zrovna teďka hlášení. Ještě není středa, že? Je teprve úterý. Takže to takhle máme teda. A myslím, že už to je hotové, protože nevím, jak se tam víc mám dávat. Není třeba takové kolečko nějaké. Tohle to by se tam mohlo vlést, ale no, to se to musí dobře jako... Musí jako strašně dobře to... ASMR, jo. Very good. No, takže tak. Už nic, když brní zase ruka. Takže tak, máme to hezky a myslím si, že to bude stačit. A jdu natáčet asi další video. Počkej, ještě tady by se něco mohlo vlézt. Tam by se mohlo vlézt. No tohoto video ještě musím se stříhat vlastně. Když byste slyšeli nějakou hudbu, tak to je ten hlášení. Pardon, jsem byla do něčeho zamyšlená. Cute but weird. WTF? Chudáček. Nějaký, nevím, co to je. To je pěkný, tento by mohl být pěkný, ale ne. Už má se 4 ty ruky. Tak tenhle se tam můžeme dát, jo. Tak já si vás asi zase položím. Takže teda tak, no. Za 50 odběratelů bude stream, jak jsem říkala, a bude budu streamovat tento. Hru. Takže to máme. No a z této strany teda to je. Tady. Hezký. Takže tak a čauky.